Adélko, ale a ještě tam jablíčko. Každý si vezme jablíčko a budeme počítat jablíčka všechny, jo? Kolik máme těch jablíček? Jablíčka rozdávám. 8, 9. Ty listnatý popadají. Skákal pes přes ovec, přes zelenou louku. Šel za ním myslivec, pelo na klobouku. Dobrý den. Alešiku. Jsme tady správně u vstří. Jste nám přišli pomoct. Malu, já pocit šarbu. Jestli tak je schodíme. My jsme viděli přes. No je. Danečku, vybral by si mi taky nějakou barvičku. Pozřejmě, co bude malovat. To je ona, to je ta barvička. Podívej, tu já pořád potřebuju. Jaká je to barvička? Žlutá. A jaký lísteček jsem namaloval? Já malovánek. Žlutej. Líbí se ti, spadlísku. Líbí strašně. A co je to za lístek, z kterýho stromečku? Nevíte, děti, polečte nám. Ukaž, no to bude krásný. Taky budete, až to namaluje. To už maloval, běžte za kamarádem s padlískem. Vezmou, chytí se toho lana. Takhle. No. A lísteček vysí. No. Oka, madro, oka, nese, dávej, a potoka. Oka, modro, oka, nese, dávej tam. No, pak nám to přišel, odkaď jste děti? Dobrý den. Padaj na. Spadlý jste, já lístečky namaluju. A já je sundávám dolů ze stromečku. No. Tak tady máte cinkátko a vždycky můžete zavolat, když nás budete chtít na podzim zavolat do školky. Já když vylezu tamhle na stromeček a maluju, tak volám, spadlísku, pojď za mnou. A on za mnou přijde. Já zkusím, jestli šlustečky padají. No padají. Došáhneš. Taky přes nohy jeden štěch si to vyzkoušela. Dobrý, to je nádhera. Tady ten. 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 Ten